Mladoboleslavské společnosti Škoenergo a Centroterm zveřejnili cenu dodávaného tepla pro rok 2021. Ta letos pro koncového zákazníka v domácnosti činí 558 korun 80 haléřů včetně DPH za 1 gigajoule. Sdělili to na tiskové konferenci, která kvůli pandemii koronaviru probíhala online. Podle představitelů obou společností je teplo v Mladé Boleslavi celorepublikově mezi nejlevnějšími a jeho spotřeba průběžně klesá. Dlouhodobě množství odebraného tepla od firmy Škoenergo Centrotermem klesá, což je v důsledku hlavně klimatických podmínek, které, jak všichni víte, nejsou takové ty zimy klasické, jako bývaly. Tak to je jedna věc. A druhá věc je, že u našich zásadních odběratelů dochází masivně k zateplování objektů, k výměně oken a to, co s tím je spojeno v Mladé Boleslavi, myslím si, že ty paneláky, takzvané paneláky, vidíte, jak změnili tvář za to poslední období. K poslednímu většímu zdražení, kdy upravovalo cenu jak Škoenergo, tak my, to bylo v roce 2016. Na ceně distribuce už jsme k mírnému zvýšení museli přistoupit, protože naše náklady, zejména osobní náklady, kdy byl posledních 4-5 let velký tlak na zvyšování mest, zvýšily se ceny energií, zvýšily se ceny materiálů, které používáme při obnově našich technologií, tak toto jsme trošku do té ceny museli promítnout. Zdražení pro rok 2021 bude pro běžnou mladoboleslavskou domácnost představovat přibližně 30 až 35 korun měsíčně. Společnost Škoenergo podle svých slov musí zohledňovat cenu komodit na světových trzích a tlak na ekologickou výrobu tepla. Vzhledem k tomu, co probíhá v rámci Green Dealu, a k Green Dealu se přihlásila Evropská unie a Česká republika, a když řeknu takový ty dva základní body, které jsou v rámci Green Dealu, tak je to snížení emisí CO2 do roku 2030 o 55%. Ta základna je rok 1990 a další snížení do roku 2050 o další 45%. Čímž by mělo být docíleno, že bude uhlíková neutralita. Takže to je jedna část a zvýšení podílu obnovitelných zdrojů do roku 2030 na 32%. Takže to je to, co nás do budoucna čeká. Pokud chceme tyhle emisní limity zajistit, tak samozřejmě to znamená transformaci energetiky a přechod od uhlíkových zdrojů a komodit směrem k obnovitelným zdrojům. Teplárna Škoenergo dodává teplo na vytápění a ohřev vody do více než 14 000 mladoboleslavských domácností a řady zdejších podniků. V letošním roce má za sebou 25 let provozu. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.